Ahoj, Nati. Ahoj. Když se řekne mažoretky, tak si každý představí pravděpodobně nějaký průvod, kde jsou slečny ve vysokých kozačkách s vodičkou na hlavě. Ale málo kdo ví, že mažoretky jsou jak tyto klasické, tak twirling. Můžeš nám vysvětlit, jaké jsou rozdíly? Určitě, tak když se řekne mažoretka, tak si vlastně každý představí takovou tu typickou mažoretku, co si řekla. A to už prostě v dnešní době jen tak není, už se ta doba posunula. Ty mažoretky vlastně vystupují normálně na moderní hudbu, mají vždycky nějaké téma, většinou nějaké filmové. Už to není jenom o pochodu, ale vlastně už se tam prolíná i nějaká lehčí gymnastika, jako různé skoky a nějaká baletní průprava a tanec. Ty mažoretky jsou hlavně teda skupinové, dělají se samozřejmě i sola a dua, ale ty nejpřednější jsou ty skupiny, kde jde právě o nějaký ten synchron, ten nápad, to téma, a už teda i práce s hůlkou je o dost těžší, než bývala, a to je právě díky tomu twirlingu, který se vlastně rozvíjí tady v České republice a po světě, který vlastně zdokonaluje tu hůlku právě i v těch mažoretkách. Ten twirling, když to řeknu laicky, tak je něco jako, když si bavíte moderní gymnastiku, akorát právě s hůlkou. Jde tam vlastně o to, že se prolíná ten tanec, hodně hraní, a tomu říkám, že vlastně ten člověk musí i hrát divadelně ten projev na tu hudbu, je to něco podobného, jaké v contemporary, a je tam hodně propojená ta gymnastika oproti těm mažoretkám, kde vlastně ten twirler pod výhozy dělá například nějaké přemety, šprajcky, salta, a to právě v těch mažoretkách není. Ty jsi zmínila právě hůlku, ale mažoretky se dají dělat i s jiným náčiním. Dá se to teda i u twirlingu, nebo jak to? To je taky rozdíl, že u twirlingu máme opravdu jenom hůlku, jsou teda pak disciplíny, kdy jsou dvě hůlky, tři hůlky, a v mažoretkách se to pak dělí na různé disciplíny, jako je flek, což je vlastně vlajka, nebo mace, což je vlastně takové žezlo, a mace je třeba ta tradiční disciplína, kde máte fakt tu uniformu, kozačky, a je to právě takové to tradiční. A pak se teda v mažoretkách ještě vyskytují pomy, a to jsou vlastně třásny. Ty sama se začíná právě s contemporary a s orientálními tanci, tak co tě zaválo k mažoretkám? Já vlastně od mala navštěvovala jako spoustu kroužků, vlastně už od školky jsem navštěvovala nějaký taneční kroužek, a k nám tenkrát do Postoloprod vlastně přišla první mažoretková skupina, trenérky, které tam zakládaly skupinu v Postoloprodech mažoretkách, takže pro nás, pro všechny ty děti, to byl velký boom, a vlastně se spolužáky jsme vlastně navštívili ten kroužek s mýma kamarádkama, a tak jsme se tam vlastně dostali od mala, takže od těch 7 let v té první třídě, co tam vlastně to přišlo, tak nás tam šlo tenkrát strašně moc a dělali jsme to vlastně dlouho. A ty sama upřednostňuješ teda ty klasické mažoretky nebo twirl? Já nemám asi jako co bych upřednostňovala, protože dělám oboje. Já mažoretky dělám už 20 let a twirling se sem dostal o dost později než mažoretky, protože to je spíš celosvětový sport a do Čech se to dostalo strašně později proti třeba Americe. Takže jsme vlastně pomalu v mém klubu přešli z mažoretek na twirling, ale mažoretkám se furt věnuji jako lektor a porotce na český i světový scéně. Ty jsi zmínila, že máš vlastní klub a učíš třeba taky, že bys vyrazila do nějakého jiného klubu učit nebo nějakou open class? Určitě. Já vlastně dělám lektorství po celé České republice i v zahraničí, a vlastně to funguje tak, že jedu za nějakým klubem, oni si vlastně objednají, co by chtěli, protože jak se k tým mažoretkám i twirling dostává už ten tanec, tak pak vlastně se musí vyučovat i ten tanec, nejen ta hůlka. Takže oni si vlastně třeba objednají, že chtějí nějaký seminář na hůlku, a tam pak jedu a učím je vlastně od základů to, co s tou hůlkou mají dělat a jak správně to mají dělat. Kromě toho máš vlastně taky online lekce, které si, jestli se nemýlím, založila v covidu. Můžeš nám o tom říct víc, co se tam naučíme? Určitě. Vlastně když přišel covid, tak byl strašný problém s tělocvičnama. Vlastně nikdo z nás nemohl jít do tělocvičny, teď třeba twirleři vlastně nacvičují v hale, takže pro ně jako problém nacvičovat něco v bytě, jako když bydlí třeba v panelovém domě, tak to je prostě problém. Takže jsem vlastně s pár dalšími lektory se snažila udělat nějaký projekt, který by pomohl právě dětem cvičit doma, v prostředí domova právě v té covidové době. A tak se vlastně založil ten projekt Twirl for All, který je určený právě jak pro mažoretky, tak pro ty twirlery. Jsou tam ty lekce vlastně provázané a je to od úplných základů, od baletních pozic, různé taneční kroky, ale jsou tam i třeba věci, jak posilovat, jak se zlepšit v gymnastice, a s hůlkou i vlastně je tam práce a rady pro trenéry, jak třeba
pracovat s těma dětma i v době toho covidu. Výborně, tak já ti moc děkuju za rozhovor a vy se můžete podívat například na tento online projekt. We'll be right back.